Takže čau, vlastně čeká vás u novýho videa, dneska vám ukážu, jak se budu líčet. My si totiž jdeme pryč, tak já budu teďka jakože trénovat, jak se namaluju. Takže mám tady takový štětce na půdr, na tvářenku, na stíny, na řasenku a takhle zblosti. A jdeme na to. Jako první si udělám culík. Mluvila jsem to úplně dokonalý, jsem to dělala na rychlo bez hřebenu. Takže jako první si dám korektor. Nebo jsem první majka. Tak. Mám teďka nový, tak si dám trošičku na ruku. Tak jsem to zavřela. Musím jít tam. Se budu dělat takhle nahoru, protože mám zrcadlo nad sebou. Nebo chviličku vydržte. Makeup nanešený. Teďka si dám korektor. Nebo tady ještě vám tady ukážu ten makeup. Číslo je to jednička. Teď jsem korektor. Ještě jedno. Jenom protože jsem se dělala a tady trošku na tady. To jsem byla na to jebá, tak jsem se dělala. Teď si dám pudr. Vemme si sporty. Já mu ukážu. Měla barevnej. Krásný. Můžete štětec. Takhle štětce mám. Bude taká nahoru, proto mám za to teda. Když se ptáte, kde jsem koupila ten pudr, koupila jsem ho v Brně v kampusu, v DM-ku. Z nějakých 90 korun, zhruba, odhaduju. Tak je super, určitě ho doporučuji. Mají tam teda ještě další dva odstíny. Musím si vzala ten nejsvětlejší. A teď si dám stíny, ale teď nevím, jaký si mám dát. Já si nejspíš dám. A mi pokáží, je to tam takový balzám na té, vypadá to skoro jak beauty blend taky. Já dám si tady tohle. My must have. Růžové jistí. Tak, jenom dejte momentík. Co když si dělám do kamera, si spítěl, dělám se, protože musím dělat to zrcadlo, jo? Takže takhle stíny. Já taky. Takový štětec. A vrhneme se na řasy. A teď přemýšlím, jestli si dám tohle nebo tohle. Takže tohle ještě dvě se pomůžu. Tak to se mi povolí být. A tohle něco se fakt nedá. To mám barevno. Co si dělám barevno. A to bude zapomínat. Barvu si nedám. Ale složila dobře, že já jsem si pořád, ona už jenom myslela, tak já jsem si prostě to dělala jako mutanta. Takový krásný štítec, ale ona je barevná, vy to asi nevidíte. On to nefotí. Použijem tady tu druhou. Tohle 24 hodinovou od Missy Sporty, určitě ho doporučuje, vodně odolná, fakt je super. Akorát vždycky musím hodit.
teraz som taká na arsenku, teda mám teraz arsenku. Nenajdu. Moment. Jsem rozjasňovač. No, to ještě tady je. Moment, tady mám. Ještě jsem rozjasňovač. Ne, proč já jsem rozjasňovač? Myslím, že je dobrý, ne? Na druhé. Dáme si tvářenku, takovou růžovou. Já by tam už mal, budu si za chvilku muset koupit novou. Možná to se štípec. Dojde mějčík, který mám. Obočí si teda nedělám, já si vždycky jen také očišu, protože tuto rosenku, vím, že to nepoužívá, takže si také vždycky očišu trošku obočí, abych ho měl trošku normální. Měl trošku rozhodná. Dobrý? Vám to? To nejtěžší bude hrtěnka. Jako první se nám teda nozem na ty. Já tady mám jakože hrtěnek milion, jelikož tady mám i bez vršku, takže tady mám i produkty bez vršku a produkty s vrškama mám tady. Mám tady pár dalších vršků, protože jsem imbecila strašně, ztratila jsem to. Jestli byste chtěli, tak já můžu udělat někdy prostě moji kosmetiku. Já můžu ukázat moji kosmetiku v dalším videu, jestli byste chtěli, napište to do komentáře. Jaký byste chtěli další video, ať mám nějaký nápad. A já si na dnešním make-upu si dám asi tohle. Tohle, já to zmočnu na ruku. Ale teď podívám. Myslím, že dobrý, ne? Myslím, že tohle to by bylo pro dnešní video vše. Myslím, že by to bylo pro dnešní video vše, mějte se krásně a ahoj u dalšího videa.